A už couvá zase. Zkus ze zádu, hele. Tramotit a mi vytáh hlavu, víš? No, metr. Teď má, teď už lesek směrem na roko, nevák. Jo, jo. Jo, už, už. Dobrý, dobrý, zkus ho ještě to odvrátit. Tak, tak. Je to chtěl jít trošku. Že on tam bude zamotaný, já nedostanu. Potom bych potřeboval ty koště a asi ho přimáčknu hlavu. A... Vypadí to jazyčisko. Ale pouští mu dolů, jo? Jo, jo, tři, dva, jedna. Mě tam nechal ruku skoro. Je tam. Ale já nevím, že